Pan Odvárka je tady, to je dobře. Tak, teď se podíváme teda na nějaký zprávy. Nebavilo ho být ajťákem, chtěl dělat něco smysluplného, začal vařit pivo. Myslím, že jako ajťák vypadal trošku jinak. Dovoluju si tipnout, ale možná se pletu. Pakistánské ministerstvo omylem streamovalo tiskovou konferenci s kočičím filtrem. To není problém, když někoho snímáte, dát mu ten kočičí filtr, ale když ho dáte někomu na tiskové konferenci vlády, je to celkem nevhodný a může to působit divně. Tohle taky dobrý tady. Opilý muž v Polsku vyrazil na projížďku nočním městem v tanku T-55. To je poměrně nepříjemný. Dcera se bude vdávat, její otec řeší, zda prozradit snoubenci, že je sociopatka. Neprozrazovat. Jinak jí neprovdáš. A tohle mě taky zaujalo. České dráhy sníží kvalitu vozů na rychlících Praha-Děčín, lepší nasadí do Chebu. Chápu, ta kvalita byla zbytečně vysoká. Takže nejdřív nám vypli internet a teď vytrhali asi sedadla. Těšíme se. Tak, to by bylo všechno.